této třídě dorostu se nám představili tito tři jedinci. Všem třem jsem sice zadal znaku velmi nadějnou, ale přesto je mezi nimi určitě rozdíl. Jako nejlepší a na první místo zadávám katalogové číslo 2, i když se momentálně ještě dobře nepředvádí, ale je to už jedinec se všemi znaky, typické pro plemeno, velice ušlechtilá hlava. Výborná pigmentace, jak učí víček nosní houby, hlava už samčího typu, prostorný hluboký hrudník s bílým předhrudím, výborná kvality. Velmi naději na 2, katalogové číslo 3. Jedná se o psa doposud jemnější konstituce, hrudník doposud jemnější s méně výrazným předhrudím, ušlechtila hlava, výborná pigmentace, oční výček, jinostní houby, srst v současnosti nepravidelné délky, doposud ještě taková neučesaná. První naději na 3, katalogové číslo 4, to hlediska je doposud jemnější konstituce, jemnější hrudník, ale u levého oka doposud neúplná pigmentace, oční výček. Hřbetní linie správně upářená, temperamentní při předvedení.